Čus lidi, já jsem Sahir a vítejte u třetího videa Horse Challenge. Dneska čekáme na týpka, který je docela nabombený, tak uvidíme, jak to půjde. Jaj, tak tohle to je on, ty jo. Už jsem tady, čus. Já jsem Pepa a teda jdem točit tu Horse Challenge. Jasně. Já úplně na tobě vidím, že jsi přijel pro výhru. No, jak jsi na to jo. Připravoval? Byl jsi nervózní? Ne. Ty už máš natrénováno, že jo? Jo. Jak dlouho skáčeš? V zimě to budou 2 roky. Dva roky, ale bombíš to hodně. Jo. Dobrý, tak jo, hele. Tak jsi host, nechám jo. To na tobě. Okay. Co bude trest? Trest, teda před někým prostě jít a asi se rozsekat. Nějak, jasně. Nebo ten, kdo prohraje, tak musí nafejkovat, že někde šíleně zakopne a úplně se prostě rozplásnout před nějakýho týpka. Takže jdeme na to, jsem na to zvědavý. Já vím, že tvoje silná stránka je akrobacie, kterou já moc nedělám, ale zase, jak jsem říkal v minulém videu, podle toho, co ty budeš dávat mě, tak na to tempo se ti přizpůsobím a začnu tam taky dávat věci. Takže začneme trošku zlehka a budeme postupně přitvrdovat. Je to tvý, máš první trik? Půjdu tady nějaký running gainer, normálně roll, kotrmelec hvězda a tady v tom kotrmelec. Jako really? Tohle to mi chce zadat jako první trik, takovou flow, kterou já si ani nepamatuju. Tak pojď na to. Počkej, tak ještě jednou teda. Tady okay. Jsi šel, co to bylo? Running gainer. Kotoul. Hvězda. A další kotoul, jo? Jo. Tam je takových kotoulů, to se mi bude motat hlava. To je určitě nějaká taktika, on úplně si řekl, hej, první kolo mu dám něco, kde se mu zamotá hlava. Tak jo. Ty jo, tak tohle bylo na rozcvičku dobrý teda. Jelikož si na mě zašel takhle, tak můj první trik bude double kong s lesknutím. Přes tady to. S takovýmhle rozeběhem. Tak mám háčko. Protože tohle fakt skákat nebudu, protože je mi to hodně velký a parkov teda moc neskáče, takže oh no, tak vidím, že s tou veškou jsem ho neměl moc štvát, protože on teď si tady na mě vybral něco, co prostě je zase pro mě nízký. Takže, ok, já tady to beru, že mi to tak trochu vracíš, jo, a jak to bylo, výmyk? Jo, výmyk a swing gainer. A swing gainer, z toho jen z toho. Oh shit. Krásný. Můj trik bude vylíst tady tu zeď. Tu velkou? Tu velkou. OK. Ne, to je asi, je to vysoký, to, že? To je hodně vysoký. Je to vysoký, tak dáme něco toho. Zkusíme stojku. Já to vždycky zkouším a čekám, na který challenge někdo dá tu stojku. Tady na tom stojku. A proskočit to do konga. Jo, vypadá to takhle. OK. Uvidíme. Ne, natáhnu tam ty nohy. Nevadí. Nevím, takže mám ho. OK. Takže mám ho. A zadáme ti něco, nějaký hvězdy. Počkej. Já to zase nepobírám, to jsou triky, které vidím po první životě. Ty jsi šel hvězdu a to druhý jsi šel z jaký nohy? Zjedný. Ale z který? Jakoby takhle. Jo, takže levá se vůbec nedotkne. OK. Hvězdu na jednu nohu. Jo. Dobrý. OK. Tak vidím, že trošku na mě zvolnil, já taky trošičku zvolním a zkusím spíš něco kreativního. Půjdeme k těm tyčkám a víš co, já ti to dám přes tu nižší, ať to máš víc easy. Přes tu nižší a bude to speed step pospátku, tady na jednu stranu a tam na druhou stranu. OK, tak druhý pokus. Dobrá. To první bylo super. To druhý, když vyladíš, tak to tam máš. Můžeš ještě?
ještě? Tak jo, vem ještě jeden. Okay. Já myslím, že mu to uznáme. No, jasně. Tak jo, tak nevím, něco. Tak asi půjdeme tady z toho cast. To bylo moc hezký, úplně brilantní dopad a já tohle to dělat nebudu. Ne? Takže beru písmeno H, to je moje. A jdeme se podívat na další trik. Můj další trik, když už jsme u těch salt, tak bude palm flip a potom skočit přemet vzad. Tohle máš naskákaný. Ok, tak já ti taky teda zahrám něco s klikem. Nevím, jestli se to počítá. Známe mu to? Známe mu to jako platný pokus? No, chci dát ještě jednou? Tak, ještě jednou? Tak můžeme. Ještě jednou? Jo, chceš opravu? Tak si okay. Dej opravu. Hej, přemet na jednu nohu. To jsou úplně, to je druhá věc, kterou jsem tady nikdy nedělal, to jo. No to úplně svádí k tomu jít na obliče, tohle to. Počkej, nebyly to dva pokusy už? Nebo ty jsi to šel čistě, ne? Jo, takhle. A tak když mi to uznal, tak pojď to zkusit. Ok, tak já to zkusím. Pojď to zkusit. Musí být dohromady, co? Takže H-O? H-O. H-O. Je to vyrovný. OK, takže teď jdeš na žlci. Bude tady a bude se skládat ze dvou části. Bude to taková flow, kde tady udělám takovou otočku a tady bude výmix visu. Jo, výmix visu a já to asi ukážu, to bude nejlepší. Takže z visu, přehoupnutí, tady vis, nahoru. A přeskok. Okay. Bacha. Ne. Ne. Zkusíš druhý pokus? Já ti nevím, no, tady jako chybělo, to první si se dotknul, tady to bylo taky takový jako, no a já si tohle bych nechal za to R-ko, no. To ten poslední trik. Ten si to úplně šetří, víš co, on úplně ví, že já jsem na začátku hodnej. Tak si to úplně šetřil a teď úplně tam má v záloze připravený prostě úplně takovýhle flow. Hele. No, já si to jdu tak jako sportovně zkusit. Takže kotoule. Tady byl gainer a tady byla ta divná věc přes ruce, že jo? Takhle, flip. Ale když jsi to zkoušel poprvé, dal jsi u toho nějak hodně, no. Nebo to bylo v pohodě? Já jsem zkoušel na trampolíně, takže. Na trampolíně. Tohle to ne, beru R. R? R je moje. Ok, a zadáváš ty. Můj trik teď bude takový jako psychická challenge. Budeme přelíst tamhle ten plot. Doufám, že se nebojíš vejšek. No, že to bude v pohodě. Doufám teda, že to nebude nějak zrazlý nebo něco. Ale úkolem je to bezpečně to přelíst a slíst dolů. Bezpečnost na prvním místě, jo, takže
Já se na to podívám, jak to drží. Ale ono to nebude úplně easy. Za náma stojí kolik. Hlavně opatrně a v klidu. A nebylo to tak easy, co? Ne. Docela na strach, ono se to ještě tak jako houpá. Hej, no právě. Že to je takový, jo, nebylo to úplně easy. Okay. Tak jdeme zpátky. Ne. Já bych mu to uznal, jo, jako, pojďme mu to uznat prostě. Jo, tak dík. Tak jo. On je hrozně dobrý, fakt je brutálně dobrý. Jaj. Já musím být už chytřejší, protože na těch flipech mě hrozně jako vypeče. Takže by to chtělo zase nějaký ten PK. Jelikož jsem mu nedal tamhle tu vysokou zeď, chtěl jsem být hodnej, tak mu dám tady tu nižší. Ale s jednou podmínkou, že tam je odraz od zdi a vykopnutí se až rovnou nahoru. Jo, nesmí tam být koleno, nesmí tam být loket. Já to ukážu. Ukážu to celý. Vypadá to takhle. Jo? Musí to jít rovnou takhle nahoru. Úplně ne, hele. Je to obdobný, jak když jsi říkal, že mám mít ty dva přemety vzadu, že musí být navázaný. Tak tady by to mělo být o tom, že kopneš do té zdi, vystřelíš se a rovnou se vystřelíš nahoru. Tak to ukážu ještě jednou. Jo, ať to vidíš ještě raz. Ale těsný. Horse versus horror. Teď to přijde. Já to úplně vím, že to teď přijde. Tě. Já jako musím říct, cením jednu věc, jo, že mi fakt jako nedal Webster zatím. Takže to jako na tom cením. A cheat gainer, no jo. To už je dávno, tyhle ty triky. To bylo nějaký tohle. Fakt? Jo. Takže tak já zkusím ten cheat gainer ještě. No, a teď tady. A teď tohle to jo, a to bylo, počkej. Ty krása, no tak tohle to. Já doufám, že si nerozseknu hlavu, když tak víte číslo, že jo? Jo. Teď to ještě zkus do flow. Do flow, jo. Uh-huh. No tyjo, tak to je docela zapěknutý. Už máš dva pokusy. Cože? Už máš dva pokusy za sebou. Jo. Takhle, je to o tom, jestli mi to uznáš, nebo jestli si dám ještě jeden. Já nevím. Tak dej si ještě jeden. Dej si ještě jeden. Hele, tak já vezmu písmeno. Jo, jsi host, takže budu vůči tobě hodnej. Beru písmeno a zkusím si to mimo soutěž ještě jednou. Jo, cením, že jsi mi s tím poradil, takže za to já jsem rád.
Jo? Pak to tak zkusil, ale tohle bylo dobrý. OK, takže ty jdeš na řadu ty. Jo, takže počkej, teď ale jde do tuhýho, protože je to horos, znamená je tam poslední písmeno, poslední trik. Dobrá, tak jo, teď jde moje flow, která bude trošičku jakoby delší, bude se to skládat z víc triků. Schválně tam nebudu do toho dávat nějaký takový ty dlouhý nebo vysoký parkury, ale zkusíme si nějaký ty salta vyskákat. A bude to víc salt za sebou, nebo navazovaných, takže půjdeme na to. Jo, začneme odsud a půjdeme gainer dolů z toho. Tady bude... Ty jsem viděl, že skuty děláš, nebo tyhle ty věci. Takže půjdeme skuta a z toho půjdeme Beko 3 šere, zabalený. Na to budu potřebovat trošku místa. Jo, a tady poslední trik, který dáme do té flow, a to bude, myslím si, výzva pro tebe. Vím, že tyhle dva dáš. Tak bude dash přes támhle to. A já si myslím, že bys to jako mohl dát. A bude to písmeno, na kterém se to bude lámat, protože já vím, že ty když tohle dáš, tak určitě vymyslíš triky, které já neumím. Takže to máš takhle motivačně. A poslední skok tady je dash přes tuhle tu velkou zítku. Ale můžeš druhý pokus bez těch, já vím, že ty triky umíš, jo, tak stačí jo. Ten, můžeš si dát fakt jenom okay. Ten dash. Ne. Tak víš co, ještě, protože jsem fakt jako hodný, jo, a úplně cením, že jsi mě tady pomoct s těma trikama, tak... Co říkáš na tohle? Dash přes to. No. Okay. To by možná šlo, že jo, to by šlo to asi víc. Jako takhle? Takhle na to, no. No, na tu kratší stranu přes celý. Vydám ti to úplně... Tohle to dělám úplně nad rámec všeho, jo, mohl bych ti dát písmeno, ale tohle ti dávám ještě jako jeden pokus, protože vidím, že se fakt snaží. Ale bylo to těsný. Takže jsi vyhrál? Jo. Jdeme na slosování, zase na mém Instagramu Sahir Parkour, kam dáváte hashtagy Rozsekej Sahira a označujete se. Takže Pepo, okay. Je to tvý, pojď někoho vylosovat, pořádně to zaskroluj. Ať tam někoho máme. Jo, nebo nebo. Tak, Štěpík Freerun. Štěpáne. Tak budeš hrát horce asi se Sahirem. Tak se na něj podíváme. Štěpán, to znám, to je borec. Je dobrý? Hodně dobrý. Tak třeba zrovna tady to? Full on back out. Aj. No, tak myslím, že tohle to si užiju. Každopádně vy ostatní, pokud byste se mnou chtěli dát horse challenge, sledujte můj Instagram, právě teď tam dávám další fotku, pod kterou se můžete označovat kámoše a my se budeme podívat teď ještě na ten Webster, jdeme to vyzkoušet a prostě jednou tam ten Webster padne a já cítím, že to je dneska, fakt to dneska cítím. To jsi neřekl. Co? A nic. Jo, ten byl dobrý.